Koukněte, šmoulí kapela! Yeah. Kde je barman? Chcem jeho podpis! Taky se ti můžu podepsat. Já taky. Ne, my chcem podpis od barmana. Pak kde je? Barman! Ahoj, fandové! Barman! Autogram? Milujem tě! A já miluju vás, mý věrní fandové! Šmoulí Rocket, skotě! Pařmene, máš trému z dnešního koncertu pro poměnku? Já a mít trému z koncertu? To myslíš vážně? A co ostatní členové kapely? Kdo? Ti dva? To jsou ti nejšťastnější muzikanti na světě. Hrají se mnou. Pařmene, ať přijdeš včas na zkoušku. Já zkoušet nepotřebuju. Musím rozdávat podpisy. Tak co, bázlivko, chceš autogram? Od pařmena. Já nemám rád autogramy. Stejně ti ho dám. Díky. Páni, poměnka, čestný host našeho koncertu. Potěšilo mě, že tě napadlo uspořádat mi k narozeninám tenhle koncert. Neznám děvče, které by si ho zasloužilo víc. Děvče? Oh, je kouzelný. A teď je čas na muziku. Miluju vás. Zase jdeš pozdě. A klídek, meteorko. Nemůžeme najít naše nástroje. Bez své kytary jsem nikdo. Nemáš s tím náhodou něco společného. Jak to myslíš, rockere? Jsem tak žádaný, že tohle vážně není můj problém. Slyším bubny! Naše nástroje! Vrať mi mou kytaru, rozšmoulíš ji! Proč si nám ušmoulil nástroje? To pařmen jsem dneska ráno spolu s malířem přinesl. Co? Jo, chtěl složit pozemský hold nejšmouloznějšímu zpěvákovi všech dob. Mně. A pak jsme šli společně na výstavu mých slavných portrétů. Nejspíš jsem tady ty nástroje zapomněl. Vždyť nám je mohli zničit. Myslíš? Klídek, prosím. Rocker má pravdu, jsi nemožný a myslíš neustále jen na sebe. Jsi děsná primadona. Ha, jak se opovažuješ mě tak nazvat, i hned se omluv. Vidíš? Přesně takhle by reagovala primadona. Ha, nejsem primadona, jsem nejlepší zpěvák na světě. Hádám, že i opice zpívá líp než ty. Pokud si to myslíš, pak já, největší šmoulohvězda všech dob, odejdu jednou provždy z kapely. A do slimáku, co bude teď s tím koncertem? Musíme najít jiného zpěváka, co nebude primadona. Super nápad, rockere, odpoledne uděláme konkurs. Páni, já mám takovou chuť zpívat. Oh yeah, oh yeah, na ranče. Další! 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 Duhy a jednorožci, Vánoce a dárky! Ruka pizza, jahůdky a parmezány! Jo, silák je nejsilnější šmoula, silnej je a není moula! Není tak snadné mě nahradit, že jo? Koukej hned odšmoulit, však mi někoho najde. Muzikante, můžeš nechat toho rachotu? Řekli jsme ne, další. Nešiko si na řadě. No, pardon. Dáme ti vědět, Nešiko. Ten byl poslední, co?
to nemyslíš vážně, prosit Pařmena, aby se vrátil. A máme na vybranou, potřebujeme zpěváka na koncert. No fajn, půjdeme se podívat po té prima... Řekni to a hvězda se už nevrátí. Poslyš ty! Lá, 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 jsem tak nádherný. Lá, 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 šmoula, lá, báječně rozkošný. To byl Fešák, šmoulozní zpěv. Máš pravdu, zdá se, že jsme našli nového zpěváka. Dále. Říkáte mi, že jsem primadona a místo mě vezmete do kapely šmoulu, který je primadona s velkým P? Co kdyby se radši věnoval sólové kariéře? Co říkáte na můj make-up? Šmoulozní, poslyš, chtěli bychom, aby si s námi vystoupil na koncertu pro Poměnku. Byl bych skvělá volba, to jistě ano. Jenže nemohu souhlasit, pokud nesplníte pár mých drobných podmínek. Hlouběji do svalu. Nádhera. A teď mě posypej těmi okvětními plátky. A kde jsou ty dortíky, co jsem chtěl? Nejsou dost křehké, odnes je zpátky. Tak co, Fešáku, jsi připravený na zkoušku? Napřed mi objednejte krém na jazyk. Rozhodně nemůžu zpívat s takhle suchým jazykem. Jo, nějaký ti do našeho vystoupení seženeme, ano, Fešáku? Odteď si přeju, abyste mě oslovovali, famózní šmoulohvězdo. Tak jo, famózní šmoulohvězdo, tak už pojďme zkoušet. Šmouni doleva, šmouni doprava, budeme tančit a bude to nádhera. Jo, super! Tak to sjedem ještě jednou. Proč? Byl jsem šmoulozní. Krom toho je půl čtvrté. Čas na šlofík pro krásu. Dobrá, začneme hrát za soumraku. Šmoulohvě... Šš, spím do krásy. Rockere, nechápu, že to říkám, ale stýská se mi po Pařmenovi. Vedle Fešáka mi nepřijde až taková primadona. Já vím, jenže musíme myslet na náš koncert. A Feš, totiž famózní šmoulohvězda, je náš jediný zpěvák. Takže vystoupíme s ním? A nezapomeňte na můj krém na jazyk, potřebuju ho na vystoupení. Nezapomeňte na můj krém na jazyk. Famózní šmoulohvězda tady skončila. Nemůže se dočkat, až to začne. Lá, lá, šmoula, lá, jsem tak nádherný. Tady to máš, pospěš si. Jejde, totiž tvoji fanoušci na tebe čekají. Jen ať čekají. Je tak suchý. Rock'n'šmoula, zlato! Můj překrásný jazyk! Tohle si provedl famózní šmoulohvězdě, proč? Dneska nemáš vystupovat ty, ale já. Meteorka a Rocker mě neměli vyšoupnout. Vyšoupnout? Sám si odešel jako primadona. Ty jsi primadona, ne já. Primadony mají otravné požadavky. Primadony nemyslí na nikoho krom sebe. Primadony... Myslí jen na to, že jsou za hvězdy. Ale ne, to jsem nechtěl. Jsem fakt primadona. Jsi spokojený? Famózní šmoulohvězda právě dohrála. Ten koncert budeš muset odzpívat ty. Ne, o to já už nestojím. Omlouvám se, že jsem byl taková palice. Chtěl bych to napravit. Půjčíš mi květinu? Pojďte, šmoulové, zpívejte! Na kytaru hraje Rocker! Za bubny je Meteorka!
to je šmoulí rok! Fešáku, fešáku, fešáku! Děkuju, šmoulové, jste skoro tak krásní jako já. A teď popřejeme poměnce krásné narosky. Poměnka, poměnka, poměnka! Poměnka. Šmoulí koncert! Super! Ale jo, nebyl zlej. Omluvte mě, čeká mě šlofík pro krásu. Doufám, že famózní šmoulo hvězda brzy vyjde. Chceme autogram. Haló, fanoušci už čekají. Chceme ti poděkovat za šmoulozní vystoupení. Fešáku? Já jsem s vámi na tom koncertu nevystupoval. To byl pazmen. Co? Poslyš, Fešák nám řekl, co se stalo. Nazvali jste mě primadonou a měli jste pravdu, přátelé. Mrzí mě, že mi to nedošlo dřív. Chybíte mi. Ty nám taky, pařmene. Moc rádi bychom tě měli zpátky v kapele. Díky, ale s tím nemůžu souhlasit, pokud nesplníte moji podmínku. Jakou podmínku? Že se obejmem! Rock'n'šmoula zlato!